Dnes budou policisté zasahovat ve skladu firmy s nábytkem. Mám pocit, že tam někdo je, jo. Haló, policie, je tady někdo? Dobrý den, policie, co tady děláte? Kdo jste? Haló, pane, bavím se s váma, kdo jste? Budou řešit napadení v tělocvičně. Tu baseballku si taky odložte. Posvítí si na podezřelé muže ve sklepě. Pane, vole, to váš syn, nebo není to váš syn? Ale jestli děláte srandu, prosím, ho neznám. On zase pil určitě. On se zase napil, když jsi můj táta. A nakonec je čeká setkání se zloději aut. Ale, co tady děláme? To je vaše auto. To je moje auto. Stoj! Jdem za kola! Stoj! Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Policie upozorňuje majitele platebních karet, aby nepodceňovali zloděje a na karty si dávali pozor. Noste je odděleně od osobních dokladů a peněz a nenoste sebou zapsaný PIN. Při ztrátě kartu nechte okamžitě zablokovat. A my za okamžik zjistíme, co budou dnes řešit praporčíci Jan Kaprálek a Tomáš Soukup. Tak co, už jsi koupil ty nový lyže? Potřebuju akutně nový lyže. Mám takový ty ještě, jak mají ty péra, víš, v tom vázání. Ty. Jo, ještě se dřeva celý. Něco takové. Třeba jezdili Krakonoš a lyžníci. A mám hlavně 197, takže fakt jedou bomby z kopce rychle dolů. Dlouhý, ale jsem starý, no. Jo, to já jsem vášnivej lyžař. Jo. Jezdím na prkně, to mě baví moc, no. Teď doufám, že mi to, že mi vedoucí dá aspoň 14 dní v kuse a pojedu do Alp, no. Chtěl bych se zaližovat. A kam do Alp? No, jezdím většinou Rakousko, no. Yeah. Abych nejezdil moc daleko jako auta, moc se nebaví ta přeprava. A docela jsem spokojený v tom Rakousku. České hory teda, to je trápení, to je, to furt stojíš ve frontě a ty ceny jako nejsou jsou úplně stejný, ne? No, občas si dražší mi připadá, dražší. Že jsem koukal jako na nějaký ty prémiový střediska v Čechách, tak je to fakt jako za nesmysl. Kdybych si zajezdil, tak ještě dobrý, ale když tam stojíš ve frontě. Já vlastně, co jsem byl teďka u táty naposledy v sezóně, tak jsem to za den sjel 8x. Tak jsem fakt jezdil od rána do zavíračky a jsem to 8x. Třeba ta fronta, tam je třeba 35 minut fronta. Je to pak. Delta 102, příjem. 102, jeďte na adresu... Na Harfě, na Prahu 9, v areálu firmy s nábytkem. Tam čeká pan Josef Sibik, který nahlásil, že ve skladu jejich společnosti se zřejmě nacházejí nějaké nežádoucí osoby, pravděpodobně zloději. Na místo už je majitel firmy, tak to prosím prověřte, díky. Jo, já ti rozumím, jedeme na místo, případně na cestu vrz, pokud bude potřeba. S kolika podezřelými osobami si Delta 102 bude muset poradit a nejednáli se jenom o planý poplach, to brzy uvidíme. Dobrý den, jste nás volali? Dobrý den, ano, to jsme byli my. My jsme při chvilku přišli, nebo já jsem při chvilku přišel do skladu a mám pocit, že tam někdo je, jo. No. Protože šéf našel tamhle rozbitý okno, no. Tak jsem nechtěl jít. Kolega mi volal a říká, že tady jako tam jsem zdálo, že tam někdo ve skladě je a jsem dorazil, tam jsme viděli rozbitý okno, tak jsme se rozhodli vás zavolat a... Nějaký podezření, že by tady nějaký zaměstnanec nebo někdo, že by tam třeba nějakým způsobem nějak mohl být, nebo někdo, nějaký další lidi, co tam mají přístup? Jako lidi mají přístup, ale v podstatě my dva, jsou to všichni podstatě, věrohodný lidi. Já jsem hlavně vedoucí toho skladu, jo, takže hlavně já mám ten přístup. A jsou tam nějaký cenosti, co bys tam dalo odcizit? Tak je tam zboží, jo. Postup, kdy oznamovatel zavolá na linku 158, je ten jediný správný. Rozhodně nedoporučujeme se jít přesvědčit, zda je to skutečně zloděj nebo nějaká jiná osoba. Nejjednodušší je skutečně zavolat na místo policisty, kteří samozřejmě se o celé věci přesvědčí sami. Jsou tady ty dveře, jo? Ano, přesně tak. A oni zamykají se to, jo? Zámek se tam, vysací zámek se nedává, vysací, jo? Dává zámek, se jenom tohle. Ten jsme sundali, ten mám tady, jo. A ten byl zamčený normálně. No a kolega tam nakouknul, že jo, teď jsme to jenom přimknuli, že? On říkal, že tam je nějaký hrozný smrad. Je tam prej jako něco smrdí, jak... Bylo něco slyšet, jo. To máte nějaký mrtvý holuby, nebo? Tak když tak asi jděte na stranu, jenom to odemkněte, já si to teda projdem. Haló, policie, je tady někdo?
Mám rozsvítěn. Jo, když tak jo. Můžeš. Obdobné sklady jsou samozřejmě velmi členité, navíc se tam nachází mnoho věcí, za které se dá různě schovat, takže propátrávat takovýto objekt je velmi složité. A pak, když bychom chtěli si být 100% jistý, že tam skutečně nikdo nenachází, museli bychom například použít služebního psa, protože samozřejmě nemůžeme otvírat každou krabici, zdali v ní není například nějaký člověk. Čistý, čistý. Nic, jo. Jsem měl? Jo. No, to okno je rozbitý tam vzadu, jakoby, no. Je tam někdo, je tady někdo. Ale tady už jsem byl vlevo, jo, tak půjdem doprava. Byl jsi? Jo, jo. Dobrý den, policie, co tady děláte? Kdo jste? Ale. Haló, pane, bavím se s váma, kdo jste? Jsem tady přespal jenom. Cože jste? Tady přespal. Vy jste tady přespal, jo? Jak jste se sem dostal? Tam bylo rozbitý okno. Bylo rozbitý, jo? Takže vy jste ho nerozbil? Ne, jsem ho nerozbil. Vy jste viděli, že by to okno bylo už předtím rozbitý? Ne, určitě nemohlo být rozbitý, tady to musí být zabezpečený, že už to. Šajte do té tašky, jo? To je taška, to mám. No, tak do ní nešajte. Chci pořád vidět ruce, jo? Nebudete vůbec teďka na nic šahat. Máte už nějaký ostrý předmět nebo jakou zbraň? Nemám u sebe vůbec nic. Já se podívám, jo? Tak. V té tašce je co? Jsou věci v oblečení. Tak, to vám dám zatím na stranu. Tak. Takže vy jste to okno nerozbil, jo? Jsem nerozbil, mě byla šílená zima. Kde to okno je? Jo. Tam nic rozbitýho určitě nebylo, že jo? To. Já to vidím, no. Ono fakt v noci mrzlo, mě byla šílená zima. V noci mrzlo. Takže vy jste to okno nerozbil, jo? Můžeme chápat, ale na druhou stranu prostě jste se sem vloupal, jo? Jestli vám dokážeme to, že to okno nebylo tady už rozbitý, tak jste se sem prostě vloupal jednoduše. Vzhledem k tomu, že to není poprvé, co jsme se s tímto s kolegou setkali, kdy samozřejmě lidé se ukrývají před nejistotou na ulici, samozřejmě se skrývají zde také před špatným počasím, ať už je to déšť, případně velké mrazy, tak se ani s kolegou nedivíme, že někdo takový samozřejmě něco takového provedl. Proč jste nešel do nějakého azylového domu? Tam se mi mezi bez dějáky nechce, no. Nechce. Tak vy ani nejste moc cvítí, že byste byl dlouho na ulici. To nejsem, no. Mě potkalo pár nepříjemných věcí. A to nás taky s kolegou, ale prostě jsem do nějakým způsobem nezvládl. Tak jsem to vedl až tak, že jsem tady přespal a rozbil okno. Doklad máte nějaký u sebe? Doklad u sebe nemám. To mi ukradli, když jsem přespal. Takže asi zřejmě budete mít nějaký potvrzení, že nemáte. Doklad, nemám nic. Potvrzení od policie, ztrátu, z úřadu, cokoliv. Nemáte nic. Nemám nic. Tak my vám vystavíme u nás na oddělení. Pojedete určitě s náma. Muž pro nás byl na místě podezřelý z trestného činu. Samozřejmě pohnutky, které ho vedly k tomu, že rozbil okno a vloupal se do skladu, jsme mohli lidsky tak nějak pochopit. Nicméně pořád to byl pachatel trestného činu. Delta 100, Delta 100 a Delta 102. Delta 100, 102, povídej. Delta 100 a Delta 102, prosím tě. Já to vezmu. Jsme teď na té harfě. Tak, soukněte si, pojďte s náma. Pána, který se sem vloupal. Jo. Možná si zesil kola to okno, je to ohledaj. Prosím tě, potřeboval bych aspoň lustraci. Jo, potřeboval bych hlavně, aby jsem dojel aspoň ze silko, jo, ohledat okno. Je tam škoda tak přibližně 500 korun. Rozumím, posílám ze silko a můžeš povídat jméno. Jo, hned ti ho dám. Jak se jmenujete? Hampl se jmenuje. Tak to se mě ptáte, nebo odpovídáte, jo, nebo? No a jménem? Jozef. Sesl, nebo Sezl? Narozen. Prosím tě, Hampl Josef, jo, narozen. Hampl. Muž na místě nekladl vůbec žádný odpor, ani se nechoval nikterak agresivně, byl naprosto odevzdaný, spolupracoval s námi. Samozřejmě se našim otázkám trošku vyhýbal, nechtěl úplně odpovídat, nicméně v podstatě dá se říct, že naprosto spolupracoval. Tady možná, že kdybyste se s pánama ještě dohodl, že tady předpokládám stejně nic jiného nepoškodil, nic neocizil, tak možná, že by třeba byli schovývaví, kdybyste nahradil tu škodu, že by neřešili ten trestný čin váš, jo? To bude záležet tady, to bude záležet tady na panu, vy jste majitel. Jsem, no. Tak bude záležet. Já nevím, kdo tady bude uklízet tenhle bordel, že jo, to smrdí všechno.
Jako chce. Záleží na vás, jo. Teďka pán mě podezřeli z trestného činu. Kdyby předpokládal si myslím, že pán je rozumný, kdybyste mu tady třeba nahradil tu škodu, takže byste se tady s ním asi nějak dohodl, jo. Jinak budete mít na krku trestný čin. Bych byl rád, kdybychom se dohodli. No, ale budete muset mít asi nějaký peníze, to jo, nebo jestli... No. Čím to zaplatíte, když nic nemáte? To je blbý, no, nemám, no. No, tak uvidíte, no, tak třeba by, možná by vás tady třeba i zaměstnal. Kdybych, vám tady jako práci třeba dal, ale... Tak bych tady nepřespal. Kde přespáváte jinak, když nepřespáváte tady? Tak já jsem teď asi týden, teď jsem byl nucený opustit byt jeden a od té doby jsem na ulici. Určitě bych doporučil všem lidem, kteří se ocitnou v podobné situaci, nebo tady ocitnou se například bez domova, aby vyhledali různé neziskové organizace, kteří jim samozřejmě také budou rádi pomoci a také samozřejmě případně vyhledali o pomoc i městské policie, která jim samozřejmě poskytne nějaký azyl v nějakém blízkém azylovém centru. Tak, vy pojedete tak autu. Tak zatím vozidlu, jo. No, děkujeme, pánové. No, máte za co. Vy jste momentálně omezený na osobní svobodě, jste podezřelý z trestného činu, takže jste momentálně zadržený. Zatím si chováte slušně, takže vám nebudeme přikládat pouta a svezeme vás k nám na místní oddělení. Rozumíte tomu? Rozumím. Rozumíte, paráda. Říkám, myslím si, že pán je celkem rozumný. Když se tady s ním dohodnete na nějaký náhradě škody, myslím si, že by se to asi dalo nějak udělat zbytečný záznam v trestním rejstříku. Majitele firmy jsme vyzvali, aby samozřejmě zkontroloval zbytek skladu, aby případně mohl nějakou další škodu uplatňovat v rámci trestního řízení a dále, aby třeba zjistil, zda mu nebylo ze skladu něco odcizeno. Samozřejmě k tomu mohlo dojít i například tím, že by se rozbitým oknem do skladu dostal i nějaký další pachatel, takže je na místě vždy potřeba celou věc zkontrolovat. No a zboží vypadá v pohodě, je to jenom pelech, no, tak... Jo, ještě to máte, napíšu si na nějakou totožnost. Prosím tě, to si napíše to... Nebo ať přijedu k nám na oddělení, no. Co se týká náhrady škody? O, každou chvilku sem přijede kolega, to je naše zesílení dozorčí služby. Tento tady bude řešit to okno, nafotí to tady. Jasný. Vy kolegovi potom samozřejmě doložíte nějakou kupní smlouvu jakoby od toho okna. Samozřejmě policie bere pouze to kus za kus, jo? To znamená okno za okno, nikoli v práci, jo? Takže policie prostě pracuje takhle. A kdo to jako bude přijede, dělat tu práci? To tady tu přijde práci, pan Hampel si já vím, je to hrozný, no. Já nevím, jestli se dohodne tady pan Hampel. Jak jste šikovnej, pane Hampel, zvládnete zaskrýt okno? Nebo já nevím, čím se živíte. Prosím vás, to my si to radši uděláme sami. My si to uděláte sami. No, ale jsou to akorát problémy, tyjo. Jo, ale člověk bohužel, místo toho, aby pracoval, tak pracuje, tady řeší jakovýhle ptákoviny, že jo? No jo, no, to jasný, bohužel, no, to dnes a denně, no. Náhradu škody mu necháme zaplatit, že jo? No, to, no, kápu. Yes. Tak jo. Jestli něco z něho dostaneme. Díky, naschle. Taky díky, naschle. Mějte se. Naschle. Loupání člověka nikdy nepotěší. Nicméně tentokrát alespoň nešlo o zloděje a škoda byla nakonec minimální. Ale i policie řeší raději takovýto případ, než krádeže nebo násilí. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.